Budujeme hrdé Česko a hrdý lev. To je kolekce luxusních šperků, které jsme navrhli ve spolupráci s významným českým zlatníkem, designérem panem Alešem Berglem, podle autorské předlohy Barbory Klimšové. Tato kolekce je spojená také s aktivitami podnikatelské platformy Helas, která od roku 1997 podporuje české firmy, české podnikatele a podnikatelky. Tato kolekce Hrdého lva symbolizuje odvahu, charakter, sílu a udělá radost svým nositelům. Pokud podnikáte, můžete nám poslat fotografii nebo malé video třeba z vaší firmy, jak nosíte Hrdého lva, a my vám rádi uděláme propagaci na našich sociálních sítích podnikatelské platformy Helas. Tak to můžeme zviditelnit i vaše aktivity, pokud budete mít zájem. Pro ucelenou kolekci se můžete podívat na náš e-shop a webovou stránku www.hnec.cz nebo objednávky zaslat e-mailem na helas@helas.org. Moje jméno je Helena Kohoutová a jsem zakladatelka projektu Ocenění českých podnikatelek, Ocenění českých lídrů, Ocenění českých exportérů, Cosmopolitan Executive Helas Ladies Club a Helas New Encounters Club. Děkujeme, budujeme hrdé Česko spolu s vámi.